kraje týdne mi trenér oznámil, že přemýšlí na tu variantu, že bych tam nastoupil na té line s Jixem. A aby jsme tam kooperovali vlastně spolu na té line a zavřeli hlavně tu jejich silnější levou stranu, přes vlastně kterou oni měli procentuálně těch útoků hodně a vlastně i do gólu a takhle předtím v těch zápasech, takže myslím si, že ten tah vyšel, ale bohužel nám to nepřineslo body, takže je to určitě pro mě nepříjemné, že zrovna ze Slováckem, kde jsem působil, tak vlastně třikrát jsme prohráli, mám pocit 2-1, co jsem tady přišel. To je pro mě trošku nepříjemné, je to taková kaňka na tom startu, ale vlastně po půl roce jsem nastoupil, naposledy jsem hrál tady s Opavou, takže to čekání bylo opravdu dlouhé, takže jsem tu motivaci měl velkou kort proti bývalému manšaftu, kde jsem vlastně hrál, takže těšil jsem se moc, ale bohužel to nevyšlo, myslím si, že ten zápas i remízu zasloužil. Vlastně, když ten zápas začal, tak si myslím, že vypadali jsme dobře, ale dostali jsme potom gól, kdy jsme asi zbytečně couvali, a takže Slovácko šlo do vedení, což je určitě nepříjemný, ale zareagovali jsme, myslím si, dobře, jako hráli jsme tu první půli docela aktivně. Je škoda, že jsme to třeba ještě neotočili v té první půli, ale i tak jsme se do toho zápasu penaltou dostali, což bylo určitě dobré, ale bohužel v druhém poločase rozhodla standardka z půli hřiště, kterou jsme si asi měli pohlídat, a to je velká škoda, protože šlo vidět, že na sebe narazili týmy z toho vrchu a byla to i trochu taktická bitva a bohužel odcházíme z ní poražení. V dnešním zápase se Slováckem Akademie FC Baník Ostrava ze spolupráci s Ultras Baník a s fanoušky jsme pro děti přichystali dětský sektor a za to jim moc děkujeme. A my hlavně doufáme, že děti si to užili a pořádně fandili. Tak musím říct, že jako nohy jsem cítil po tak dlouhé době, ale myslím si, že kondičně jsem to nějakým způsobem zvládl, trenér tam asi chtěl dát určitě čerstvé síly, takže musel jsem se trochu rozvrhnout ty síly, ale jako na to, že to je po takové době, tak jsem se cítil docela dobře. Tak od toho gólu 2-1 jsem čekal, že ještě třeba bude mít nějaké závary a tohle, ale už se nám nepodařilo. Slovácko si myslím, že ukázalo, že jsou kondičně dobře připravený tým a bylo na nich vidět, že jsou takový možná živější, ale říkám, je škoda předtím, vlastně za stavu 1-1 jsme tam nějaké šance měli, nebo závary, nebo i vlastně Kuzma, kdy to mohl doklepnout do brány. Dával to dobře, ale Gulman už ležel, je to škoda, no, mohli jsme jít do vedení my, byli bychom šťastnější. Je škoda, že nám Slovácko v tabulce odskočilo, ale my se na to popravdě jako tak nedíváme. Musíme mít zápas od zápasu a teďkom vzít si ty body zvenku, přijít odhodlaní, dobře potrénovat a přijít odhodlaní do zápasu s Karvinou a tam si ty body zase vzít zpět. A chtěl bych poděkovat určitě fanouškům za skvělou kulisu, chodí jich čím dál víc, takže to je určitě pozitivní a budeme to potřebovat do zbytku zápasu.